Tak, dobrý večer, nebo dobré odpoledne, dneska svítí sluníčko, tak to ani na večer nevypadá. My vás vítáme opět u otevřeně o revizi pro veřejnost. A nevítám vás samozřejmě pouze já, ale vítají nás i naši milí hostitelé, takže ředitel odboru kurikula všeobecného vzdělávání Kamil Úbr. Teď vidím, se zapla kamerka naší manažerky projektu revize RVPZV Kateřina Lichtenberková. Dobrý večer. Odpoledne. A máme tady samozřejmě i našeho milého zástupce MŠMT, pan Jan Jiterský. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak a jelikož minule před měsícem se nám tady rozhořela debata na téma minimálních výstupů a společného vzdělávání, tak aby jsme vlastně uspokojili tuto poptávku, tak jsme vám sem dnes pozvali odbornici na slovo vzatou, přímo garantku tematické oblasti pro společné vzdělávání, paní Renatu Votavovou. Já vás tady vítám. Také děkuji za pozvání, Lidie. Zdravím všechny účastníky. Tak a aby jsme to nezdržovali, protože paní Votavová samozřejmě toho má mnoho, takže jsme rádi, že se k nám připojila. Takže my rovnou využijeme její přítomnosti a začneme zrovna s tímto tématem hned na začátku. A začneme s dotazy, které nám vlastně zbyly ve slajdu. Předpokládáme, že se tomu budeme věnovat nějakých maximálně 10 minutek a pak zase vyčleníme alespoň 10 minutek pro vás, kteří dnes jste tady. Doufám, že toto téma vás taky natchne jako účastníky minule. Tak můžeme do toho. Dobrý den, takže máme před sebou 7 otázek, postupně se k ním budeme, na ně budu hledat odpovědi. Musím říct, že odpovědi na tyhle otázky vlastně už zaznívaly v minulém setkání s vámi, to znamená, že myslím, že byly všechny zodpovězeny, ale pojďme si je ještě jednou společně projít a ty odpovědi, pokud vám opět nebudou jasné, tak si je můžeme zopakovat a můžete se na ty věci znovu dotázat. Takže první otázka je, zda jsou do procesu tvorby metodiky podpory pro výstupy LMP přizváni pracovníci PPP a SPC. Tady bych chtěla upřesnit, v jaké fázi procesu se nyní nacházíme. Tvorba metodické podpory ještě zahájena nebyla, ale samozřejmě, že ji již plánujeme a do té tvorby budou určitě zapojeni zástupci školských poradenských zařízení a to formou asociací, to znamená Asociace pro pedagogicko-psychologické poradny a Asociace pro SPC, protože to jsou platformy, které tyto subjekty zastupují. Takže rozhodně uvažujeme, nebo jsme přesvědčeni o tom, že obě tyhle asociace se zmenovanými zástupci by měly být zapojeny do tvorby metodiky a samozřejmě, že do tvorby metodiky vstoupí i kmenoví zaměstnanci NPI, takže já musím poznamenat, že pracuji v oddělení společného vzdělávání, které je v odboru podpory žáků a mým partnerským oddělením je oddělení poradenství a předpokládám, že i mý kolegové do tvorby metodické podpory budou vstupovat. Takže to byla odpověď na první otázku. Postoupíme k otázce druhé. Tady se vracíme pořád k tomu jednomu bodu dotazu a to je, že pokud je něco závazné v RVP, jak může být někdo, žák z LMP, vzděláván podle metodické podpory, která závazná není a jakým způsobem bude vyjmut z RVP. Takže pokud se společně vrátíme znovu k zadání MŠMT pro NPI, čili zadání revizí, tak tam se setkáváme s pojmem společný základ. Společný základ bude obsažen v rámcovém vzdělávacím programu a je jasné, že všichni žáci napříč základním vzděláváním nebudou moc tohoto společného základu dosáhnout. To je už teď jiný jasné, můžeme si to přiblížit třeba některými čísly. V základním vzdělávání v současné době je zapojen přibližně 1 milion žáků a my už dobře víme, že přibližně 11% jich je z žáků s přiznanými podpůrnými opatřeními. A mnohé z těch podpůrných opatření jdou právě za úpravou obsahu očekávaných výstupů a je teda jasné, že někteří z těchto žáků budou potřebovat podpůrná opatření. Teď tu otázku trošku zobecním, nebudu tedy mluvit jenom o žácích s mentálním postižením, ale i o žácích s tělesným postižením, žácích s zrakovým, sluchovým postižením. A pro všechny tyhle žáky regulérně bude na základě doporučení poradenského zařízení upravován vzdělávací obsah.
bude upravován na základě doporučení školského poradenského zařízení. To doporučení se dostane škole a ta bude regulérně na základě tohoto doporučení pracovat s podpůrným opatřením úprava obsahu. V případě žáků s mentálním postižením budou tyhle úpravy realizovány podle minimálních doporučených úrovní. V případě žáků s OMJ podle kurikula cizího jazyka. V případě žáků s tělesným postižením bude třeba tělesná výchova, abychom si to přiblížili, realizovaná úplně jinak než tělesná výchova pro běžného žáka. V případě hudební výchovy pro žáky se sluchovým postižením opět bude ta úprava vypadat úplně jinak. A všechna tahle doporučení pro úpravu vzdělávacího obsahu budou obsažena v metodické podpoře. Rovně pro žáky s mentálním postižením, zrakovým, tělesným a všemi ostatními handicapy. Takže myslím, že po tomhle vysvětlení je již jasně zřetelné, že ten způsob úpravy obsahu nemusí být zakotven v kurikulu, protože se nevztahuje plošně na všechny žáky, ale jen na jejich některou část. Takže to je podle mě vysvětlení k bodu 2 z trošku jiného úhlu pohledu, než jsem ho zaznamenala předchozím vysíláním otevřeno. Pojďme k dotazu číslo 3. Je to spíš než dotaz obava a plněji chápu, že to je obava učitelů žáků s mentálním postižením z toho, že v odstranění minimálních doporučených úrovní může působit podobně jako příprava zrušení přílohy, tak jak tomu už jednou bylo. Jestli dovolíte, tak já se společně s vámi vrátím do roku 2016. O tomhle období asi mluvíme v té zmínce, že to tady už jednou bylo. Ano, opravdu v roce 2016 byl z RVPZV odstraněna takzvaná příloha pro vzdělávání žáků s mentálním postižením. Ale myslím si, že to rozhodně nebyl pokus o likvidaci vzdělávání žáků s mentálním postižením. Určitě si vzpomínáte, že v roce 2015 došlo k zásadní úpravě školského zákona, 2016 vydání nové vyhlášky o vzdělávání žáků a byly zavedena podpůrná opatření. Tím jedním z podpůrných opatření bylo také to, že zařazení žáků do škol zřízených podle paragrafu 16 odstavec 9 podléhá již několika právním krokům, jedním z nich je třeba souhlas zákonných zástupců, samozřejmě i doporučení školského poradenského zařízení. Proto v roce 2016 došlo k úpravě kurikula, to znamená k přesunutí přílohy do těla kurikula, a to proto, aby se co nejvíc usnadnila organizace žáků s mentálním postižením, a to těch žáků, kterých jsme samozřejmě očekávali, že se navýší jejich počet v běžných školách. A abych tady neříkala jenom věci bez nějakých číselných argumentů, tak já to zase podpořím čísly, protože zatímco v roce 2014-2015 v paragrafových školách bylo vzděláváno cca 11 000 žáků, v běžných školách 3 000 žáků. V roce 2021 je ta situace už úplně jiná. V paragrafových školách je vzděláváno přibližně 7 000 žáků a 5 000 je integrováno v běžných školách. Takže tady už vidíme, že to opatření, které vlastně tím sunutím přílohy do těla kurikula vedlo k tomu, že se organizačně zjednodušilo to vzdělávání žáků, to jste mi ten starý termín integrovaných do běžné školy, do běžné základní školy, tak je vidět, že mělo své opodstatnění a směřovalo k tomu. A to, co se bude dít teď na základě zadání MŠMT, to znamená, že minimální doporučené úrovně půjdou do metodické podpory, je dalším krokem. Ale neřekla bych, že je to krokem, který snižuje šanci škol a učitelů vůbec vzdělávat žáky s mentálním postižením méně kvalitně. To vůbec ne. Ta podpora učitelů, žáků s lehkým mentálním postižením se staví na stejnou úroveň jako mentální, jako metodická podpora učitelů, žáků s jinými handicapy. Takže omlouvám se za trošku obšírnější odpověď na tuhle otázku nebo na ten povzdech, ale doufám, že tím vrácením do roku 2016 se některé z těch věcí objasněly. Tak postoupím k další otázce a jestli dovolíte, tak já teď zodpovím všechny tyhle otázky a potom ponechám prostor vám, abyste se doptávali nebo položili otázky úplně jiné. Takže další otázka je, že pokud se zruší minimální očekávané výstupy, bude možné, aby si škola tyto výstupy pro žáky s LMP vytvořila vševopl sama.
Takže ještě jednou zopakuji, že se minimální doporučená úroveň nebude rušit, bude jenom přesunuta mimo kurikulum. A já bych tady možná chtěla ještě zopakovat věc, kterou jsem slyšela, že tu říkal Kamil, slyšela jsem, že tady byla opakována i od Kateřiny a od Lidie. Vlastně nedochází k žádnému zrušení. Už v současném kurikulu, pokud byste otevřeli kurikulum na počátku kapitoly 5, tak byste tam našli zmínku, že minimální doporučená úroveň představuje vodítko pro úpravu školních výstupů do IVP. Takže prosím, už teď ty minimální doporučené úrovně jsou nastaveny tak, že jsou vlastně doporučené, volitelné. Takže na tom se přesunutí MDU do metodické podpory vůbec nic nemění a nezmění se ani způsob práce s těmihle minimálními doporučenými úrovněmi. Ano, i nadále je budou moct školy využívat na základě doporučení poradenského zařízení, protože je samozřejmé, že podle MDU se mohou vzdělávat žáci z LMP od třetího stupně podpůrných opatření jenom na základě doporučení školského poradenského zařízení. Takže určitě se v doporučení objeví, žák z LMP bude nadále vzděláván podle MDU a potom už samozřejmě bude ve velké míře na škole, jak přizpůsobí ten obsah výuky možnostem a potřebám žáků. Takže to, že to bude opět nějaká dobrá praxe a tak vlastně ty minimálně doporučené úrovně fungují. Je to nějaká zkušenost učitelů s obvyklým tempem, postupem a obsahem vzdělávání žáků s lehkým mentální postižením. Takže ten vstup do toho obsahu ze strany těch škol bude stejný, jako byl dosud. To znamená, a jsem o tom přesvědčena, že učitelé žáků s mentálním postižením přizpůsobují ten obsah těm možnostem žáků, který u každého žáka s LMP může být trošku odlišný. Posunuji se k další otázce. Ta otázka je trošku duplicitní. Metodická podpora nebude závazný dokument. Znamená to tedy, že se jí školy nemusí držet? Školy se samozřejmě budou zásadně držet obsahu doporučení, které dostanou ze školského poradenského zařízení. Tomhle doporučení bude stanoveno a v případě žáků s lehkým mentálním postižením od třetího stupně to tak vyhláška stanovuje a stanovuje to beze změny. Takže pokud v tom doporučení bude ano, žák je žák s lehkým mentálním postižením, bude mu upraven vzdělávací obsah, bude se blížit obsahu MDU, tak potom škola s tímhle doporučením bude postupovat tak, jako do této doby postupovala. To znamená, pokud tam bude stanoveno v tom doporučení, že má vypracovat IVP, škola vypracuje ho. Pokud bude žák zařazen ve škole, která má zpracovány podle minimálních doporučených úrovní školní vzdělávací programy, ať už celé školy nebo třídy, tak vzdělává žáka podle ŠVP. A teď se dostáváme k dalšímu tématu, které je s minimální doporučenou úrovní určitě spojeno. A to je, jak se budou minimální doporučené úrovně promítat do školních vzdělávacích programů. Teď jsme se zmiňovali o tom, že to, jak se promítnou do IVP, je jasné. Pokud ŠPZ doporučí IVP, škola vypracuje IVP a ten postup je stejný, jako byl dosud. Jenom bych chtěla poznamenat, že rámcový vzdělávací program je normou, která je má slabší legislativní sílu, abych to řekla dobře, než má vyhláška 27 nebo dokonce školský zákon. To znamená, že i když budeme měnit rámcový vzdělávací program, tak stále zůstávají samozřejmě platné všechny ostatní legislativní normy, které zakotvují postup při tvorbě a stanovení IVP, které zakotvují i to, kdy a jak budou minimální doporučené úrovně a komu budou ŠPZ diagnostikovány. Takže to považuji za důležité, aby tady ještě zaznělo. Ale pojďme teď postoupit k tomu, jak dál mohou školy pracovat s minimální doporučenou úrovní v rámci ŠVP. Já bych teď chtěla jenom připomenout, jaká je situace v současné době. Jak zakotvuje kurikulum tvorbu ŠVP paragrafových škol podle MDU. Pokud si budeme říkat, jak zakotvuje RVPZV tvorbu ŠVP podle MDU, tak si můžeme říct, že nijak.
kurikulum ZV z roku 2021 vlastně vůbec nedává školám informaci o tom, jak ty školy, které jsou zřízeny podle paragrafu 16 odstavec 9 pro žáky s lehkým mentálním postižením, tvoří ŠVP. Ta tvorba ŠVP těchto škol byla zakotvena v metodické podpoře, kterou MŠMT poskytla školám v roce 2016 spolu se zveřejněním z revidovaného kurikula a částečně byla ta tvorba ŠVP pokryta opatřením paní ministryně Valachové při tom vydání revidovaného RVPZV. Takže školy v současné době mají za povinnost paragrafové školy, které vzdělávají žáky s mentálním postižením, zpracovat svůj školní vzdělávací program podle běžného RVPZV a zároveň k němu zpracovávají i školní výstupy na základě minimálních doporučených úrovní. Jiná situace je, pokud jsou třídou, která vyučují žáky z LMP paragrafovou třídou, teda třídou zřízenou podle paragrafu 16 odstavec 9, tak potom mohou stejně jako ostatní třídy zřízené pro žáky s různými druhy handicapů vytvořit svůj školní vzdělávací program, který může existovat spolu se školním vzdělávacím programem té celé školy, ale může v rámci toho třídního ŠVP ošetřovat některé věci jinak. V případě třídy je to v kurikulu zakotvené, ale v případě školy, opakuji ne, v rámcovém vzdělávacím programu v kapitole 8 najdou paragrafové školy zřízené pro všechny žáky, kromě žáků s lehkým mentálním postižením, tak tam najdou odstavec, který se jich týká. A ten odstavec říká, že všechny školy, a opakuju, kromě škol pro žáky z LMP, si mohou upravovat své ŠVP, opravovat obsah svých ŠVP tak, aby odpovídal možnostem a požadavkům žáků s jednotlivými handicapy. Ale ta úprava musí vždy vycházet z doporučení ŠPZ ve vztahu k žákům té školy. Takže pokud budeme hovořit třeba o ŠVP škol, které jsou zřízené pro žáky se sluchovým postižením, tak skladba předmětů v ŠVP těchto škol je velmi specifická a je už přímo nastavena na možnosti žáků se sluchovým postižením. Stejně tak je to u škol pro žáky s tělesným postižením. V případě škol, opakuji, pro žáky s mentálním postižením to ještě v kurikulu zakotveno není. To znamená, že pokud se teď bude tvořit nové kurikulum, nové RVPZB, je velký prostor pro to, aby se komunikovalo o tom, jakým způsobem je možné tvorbu ŠVP škol zřízených podle paragrafu 16 odstavec 9 pro žáky s lehkým mentálním postižením upravit. A těch možností je několik. Koncepční skupina pro společné vzdělávání sama některé z těchto postupů navrhuje, ale především ten její jeden důrazný návrh je ten, že je třeba v každém případě tu tvorbu ŠVP škol, které vzdělávají podle MDU v kurikulu, nastavit tak, aby byla jasná a pro školy transparentní. Znamená to, vracím se po velmi dlouhém komentáři k dotazu, zda běžná škola bude muset tvořit různých 60 IVP, pokud má integrovaných 60 žáků z LMP. Já osobně si umím představit, že může být nastaveno jednání mezi koordinační skupinou společné vzdělávání a koncepční skupinou o tom, že zůstane v platnosti to opatření, které bylo součástí metodické podpory dosud. To znamená, že i běžné školy, které si zapracují do svého ŠVP minimální doporučené úrovně, protože vědí, že mají tak tolik žáků zastoupeno z LMP, že je pro ně transparentní vytvořit si jakousi přílohu ŠVP podle MDU, že je to pro ně snazší než zpracovávat jednotlivé individuální vzdělávací programy, tak za mne je tento návrh průchozí. Ale samozřejmě, že o něm nerozhoduje koordinační skupina SV, ale bude to předmětem dlouhého jednání, který se bude vztahovat ke kapitole tvorby ŠVP.
Tak myslím si, že řešením a odpovědí, kromě toho, že je možné, že tvorba ŠVP běžný škol může být také nastavena tak, že tyhle školy mohou ve svých ŠVP zpracovávat MDU, je potom taky taková, že pokud ŠPZ doporučí takové běžné škole pro 60 různých žáků z LMP, 60 IVP, tak potom samozřejmě je v kompetenci a v povinnosti školy těchto 60 IVP vypracovat. A posunuju se k poslednímu dotazu, zase se vztahuje k tvorbě ŠVP, týká se tentokrát paragrafové školy, která tady popisuje sama sebe, to znamená, píše, že ten dotaz vychází od paragrafové školy, máme 170 žáků 1. až 9. ročníku a tato škola se obává, aby volnost v metodické podpoře zřejmě nebyla pro ně příliš zátěžovou a obávají se, že tato volnost metodické podpoře by mohla být k likvidaci škol pro žáky z LMP. Já se domnívám, že po tom detailním vysvětlení toho kroku, toho přesunu minimální doporučené úrovně mimo kurikulum do metodické podpory, takže doufám tedy, že tahle obava už není tak aktuální. Jsem přesvědčená o tom, že přesunutí MDU mimo kurikulum není likvidační opatření škol, které vzdělávají žáky z LMP. Naopak, já osobně mám představu o tom, že tenhle krok může vést k vyrovnání těch možností škol, které jsou zřízené pro žáky s jednotlivými typy znevýhodnění. To znamená, škol, které jsou zřízeny pro žáky se zrakovým, sluchovým, tělesným, mentálním postižením, pro žáky s poruchami chování a tak dále. Tak, já se domnívám, že bylo asi řečeno všechno, co jsem chtěla. Možná, že jenom si úplně na závěr dovolím zopakovat jeden argument, který jsem slyšela, že tady opakovaně zazníval i od Kamila. To přesunutí MDU do metodické podpory, opravdu opakuji jeho slova, je logickým krokem. Pokud se stane kurikulum útlým dokumentem, který bude obsahovat jenom vzdělávací obsah a zároveň i pro školy postup, jak s tím vzdělávacím obsahem dál pracovat v ŠVP a ten vzdělávací obsah se má týkat všech žáků, je samozřejmé, že zařazení kurikula pro cizí jazyk pro žáky z OMJ minimálních doporučených úrovní pro žáky s mentálním postižením, zdravotní tělesné výchovy pro žáky s tělesným postižením by byl krokem, který by rozhodně z kurikula nedělal uživatelsky přívětivý dokument, ale vznikl by nám dokument, který by obsahoval ne desítky, ale troufám si říct stovky stran. Tak končím své odpovědi na otázky, které vidíte před sebou a poprosím případně o doplnění Kamila, Katku nebo Lidii, nebo samozřejmě i pana Jiterského a ještě jsem připravena odpovídat dotazy, které k tomuhle tématu budou. Děkuju. Tak, já moc děkuju. Všichni děkujeme. Bylo to určitě velice, velice přínosné, protože je dobré, když slyšíme opravdu jako zasvěcené odpovědi od člověka, který věci rozumí. Já se rovnou předem omlouvám, že tomuto tématu možná věnujeme díl než těch, já nevím, slíbených 10 minut, tak to pro případné komentáře. Ale myslím si, že toto téma se nám vrací pravidelně, téměř na každém otevření o revizi. A doufám si říci, že tohle byl takový opravdu už jako ucelený shrnutí, na které můžeme odkazovat a v příštích otevření o revizi se už tomuto tématu v podstatě nevěnovat, protože myslím si, že opravdu odpovědi byly vyčerpávající. Já tady mám ještě pár dotazů ze slajda. Pokud se chcete zeptat přímo paní Votavové, tak se prosím klidně můžete hlásit a já tady se vytáhnu ze slajda jeden dotaz. Budou k dispozici modelové IVP pro různé typy poruch chování či učení nebo poškození? Myslím si, že to je docela zajímavý dotaz. Samozřejmě já jsem ten obsah metodické podpory tady detailně nepopisovala, protože bych nerada předbíhala věci, které ještě jsou v procesu.
Samozřejmě, že zpracování IVP pro jednotlivé typy znevýhodnění bych viděla jako velké pozitivum, ale domnívám se, že tenhle výstup nemusí být přímo součástí té těsné podpory, o které se teď jedná a která je pro implementaci kurikula to nejdůležitější, protože pokud budeme mluvit o modelových IVP, tak ty jsou třeba již teď dostupné přes metodický portál www.rvp.cz a umím si představit, že jejich aktualizace nebude tak obtížnou záležitostí, protože ta změna obsahu není to stěžejní, co změní celkový obsah IVP. Protože ta většina IVP se nevztahují jenom ke změně obsahu, ale vztahují se i ke změně organizace, metod, času, změně hodnocení. A to se všechno se změnou nového kurikula neobrátí úplně něco jiného. Děkujeme. A ještě tady mám jeden, nevím, jestli to je úplně dotaz, spíš možná v pozdech, ale možná nějaká reakce na to. Věřte, že většina běžných škol učí žáky z LMP právě podle výstupu LMP a nedokáží podle nekonkrétních doporučení EŠPZ upravovat minimální výstupy každému na míru. Tak jestli k tomuhle, jestli na to není to úplně lidé, dotaz, ale... Ne, jestli na to můžu zareagovat, protože to, o čem se tady asi mluví, je to, že možná i ty minimální doporučené úrovně stanovené pro 5. a 9. ročník nebo 3., 5. a 9. ročník nemusí být pro všechny školy tou vhodnou metodickou podporou. A koncepční skupina pro společné vzdělávání jako jeden z návrhů k obsahu metodické podpory požaduje nebo navrhuje, aby bylo možné právě minimální doporučené úrovně konkretizovat do jednotlivých ročníků. A poskytnout tak podporu právě běžným školám, které integrují žáky s lehkým mentálním postižením. Tahle podpora není tak potřebná pro paragrafové školy, které mají velkou zkušenost ze vzdělávání žáků s lehkým mentálním postižením. Ale umím si představit, že pro běžné školy právě to rozpracování do jednotlivých ročníků může být vítanou pomocí. A jenom bych chtěla říct, že to je věc, která už teď ke starému nebo ke kurikulu 21 je pro školy k dispozici, zase metodický portál distribuje nebo na něm jsou dostupné rozpracované MEDU do jednotlivých ročníků, takže nevidím problém v tom, proč by to podobně nemohlo být připraveno i pro nové kurikulum. Tak děkujeme moc tedy za reakci a já se zeptám, jestli tady ještě jsou nějaké dotazy přímo tady ve studiu, přenosu. A pokud nejsou, tak bych chtěla ještě jednou velice poděkovat za váš čas a ty vyčerpávající pro vás odpovědi. Co se týče zkratek, tak vyčerpávající i pro posluchače některé zjevně, ale tak to prostě je. Zase, kdyby jsme nepoužívali zkratky, trvaly by ty odpovědi, typla bych tak o 10 až 20 minut déle, takže... Jo, děkuji, ale já předpokládám, že mý posluchači mi rozumí, protože mluví úplně stejnou řečí. Tak jo, takže děkujeme moc. Děkujeme, že jste se připojila a příště třeba. Já jsem jenom chtěla říct, že pan Kamil se hlásí už docela dlouho, ale vy ho asi nevidíte tady přímo. Já tady žádnou ručič... A, tady se hlásíte na kameře, tak to nevidím, protože já tady mám... vás až na dalším pásu. Tak, pardon. Já jsem chtěl jenom ještě jedno doplnění, aby tady nevznikl dojem, že tím, že se přesunou minimální doporučené úrovně do metodické podpory, že se ztratí ta vazba na očekávané výstupy. My počítáme s tím, že z hlediska toho, jak ty věci budeme prezentovat, tak to bude v elektronickém systému. Takže když si někdo otevře nějaký očekávaný výstup, tak to bude moct podívat také na třeba minimální doporučenou úroveň, která k tomu výstupu je. Takže ta ostrá hranice, která je dneska daná tím, že máme papír RVP a něco, co je někde třeba na internetu nebo na jiném papíře, tak tu předpokládáme překlenout tím, že to bude všechno v elektronickém systému a tím pádem možná ani někteří nezjistíte na první pohled, co je součástí RVP a co už není. Respektive zjistíte to, ale technicky se k těm věcem dostanete plynule a návazně. Tak a já vidím ještě jednu zvednutou ručičku, tentokrát tu elektronickou, pan Jakub Šafránek. Dobrý den, dobrý večer.
Jo, já se zkusím zapnout i takhle. Vidíme se. No, já, abych řekl pravdu, tak vzhledem k tomu, že jsem spíš z té laické části veřejnosti, která se účastí revize, tak pro mě ty zkrátky byly dost matoucí a nemyslím si, že je nutné pro zkrácení komunikace používat tyhle ty zkratky. A abych řekl pravdu, dost mě to mátlo. Jako snažil jsem se vnímat celou dobu, snažím se účastnit celé revize. Jsem děti. Pardon. To nebylo na nás, tak to je super. Snažím se, já jsem jako elev v učení, protože jako pedagogiku dělám jako zálibu, protože jsem zjistil, že mě to docela baví. Učím šestku a devítku, ale i přesto, že už to dělám 2 roky, tak jsem se v té terminologii kolegyně jako neorientoval. A možná bychom měli jako pracovat ne úplně jako způsobem všichni jsme profíci, ale jako jsou tady i lidi, kteří třeba těm zkrátkám nerozumí. A já, abych řekl pravdu, tak jsem se styděl, že jim nerozumím. Možná jako je to moje chyba, já nevím. Ale bylo to nesrozumitelné. Omlouvám se za to, že to musím takhle říct, ale bylo to nesrozumitelné. Já si mohu zareagovat. Já se, pane kolego, omlouvám. Já jsem sílila ty své odpovědi asi na ty otázky, které jsem měla před sebou, a z nich mi bylo jasné, že se ptají lidé, kteří mají se vzděláváním žáků s lehkým mentálním postižením velkou praxi, protože u zdikce těch dotazů jsem cítila tu obavu, kterou vztahují právě ke svým žákům. Takže i v chatu vidím, že jsem byla podpořena tedy jednou kolegyní, která zřejmě je z oboru a rozuměla mi. A omlouvám se tedy, pokud jsem byla nesrozumitelná, mohu nabídnout snad jenom to, že bych odpovědi na tyhle otázky zpracovala trošičku možná s větší pečlivostí a bez zkratek, a dovolila bych se jí třeba buď vám osobně nebo někde zavěsit, aby to bylo dostupné i pro kolegy, kteří teď byli ztracení, protože to mě mrzí, pokud navíc ještě vidím, že o to téma máte zájem, tak bych byla nerada, kdybyste měli pocit, že to téma je nějaké elitní a že mluvíme tak, aby nám v nějakých šifrách, aby nám nikdo nerozuměl. Takže jestli třeba mě Katka, Lidie nebo Kamil řekne, že tohle je řešení a že mají prostor, kde ty odpovědi zavěsí, tak to moc ráda udělám a omlouvám se, protože možná je to opravdu nějaká drobná profesní deformace. Já vám moc krát děkuju a jenom, jestli ještě můžu říct, já vidím velkou možnost a velkou příležitost v tom zapojovat do vzdělávání odborníky, a nejenom do středoškolského nebo vysokoškolského, ale i do toho základního. Já pracuji jako geolog Národního parku a současně učím zeměpis a přírodopis na škole a opravdu jako zpřístupněme vzdělávání a tu možnost jako lajkům a jako ono používání těchhle mnohých zkratek a tak, jako ano, já bych taky jako geolog to dokázal dělat, ale jde nám o děti, že jo? Dobře, děkuju moc. Já bych možná jenom, aby jsme jako teďko tady neřešili půl hodiny téma zkratky, tak jenom ještě bych chtěla na závěr připomenout, že tento záznam nebo toto setkání stejně jako ostatní jsou nahrávány, jsou publikovány pravidelně na webu velkých revizí a myslím si, že pro mě to třeba bylo motivační, myslím si, že pro každého z nás se tady najde téma, kterému úplně nerozumíme a spíše to možná bereme to jako motivaci se dozvědět něco nového, můžeme si pustit ze záznamu, můžeme si, jak tady psali někteří do chatu, průběžně vyhledávat a googlit zkratky a dozvědět se něco, co ještě neznáme. Takže já bych s dovolením tady už toto uzavřela. Jak jsem již avizovala, tak kolegyně Votavová má i ještě jiné závazky dnes, takže bych jí chtěla ještě jednou poděkovat a my se samozřejmě případně ještě na zpracováním těchto odpovědí případně společně nějak domluvíme a dáme vám určitě vědět,
možná bychom to publikovali přímo tam s odkazem na toto video, aby tedy, nebo k tomu uděláme slovníček zkratek. Tak, já děkuji moc ještě jednou, přeji hezký večer a my se tady posuneme asi dál v tomto našem přenosu a já tedy předám slovo Kamilu Úbrovi, protože vím, že pro vás má nějaká důležitá sdělení. Tak jenom ještě než Kamile, než se pustíš to, tak máme ještě několik dotazů z minula. A první z dotazů je, jak bude vymezeno v RVP hodnocení žáků. Tak já možná začnu a určitě mě doplní Honza Jiterský. Je to téma, které teď hodně řešíme a určitě nechceme, aby rámcový vzdělávací program nabobtnával díky tomu, že tam budeme vkládat nějaké rozsáhlé pasáže, které budou vysvětlovat, jak má vypadat hodnocení. Ale to, o čem uvažujeme, že by tam mohlo být něco, co by bylo pro školy závazné v tom smyslu, že specifikuje, proč je důležité hodnocení, respektive používat různé formy hodnocení pro rozvoj dítěte. Možná to bude jenom v nějaké jednoduché podobě, zatím o tom není rozhodnuté, rozhodně bude tato problematika součástí metodické podpory. Jak se dostane do RVP, o tom budeme ještě diskutovat v koncepční skupině a i vlastně s dalšími skupinami. Nicméně i v koncepční skupině to je to brané jako důležité téma, o kterém se diskutuje. Tak pojďme k učebnicím. Tak, co se týče učebnic a nakladatelů, tak předpokládáme, že se s nimi setkáme někdy pravděpodobně v červnu, kdy už ten proces trošku postoupí dál a budeme řešit na tom setkání pravděpodobně dvě témata. Jednak, jak se posunuje rámcový vzdělávací program a jeho tvorba, to je určitě jedna záležitost. A druhá záležitost, kterou tam budeme řešit, je něco, co myslím, že je v těch otázkách dál, jak dál řešit posuzování učebnic. Tak možná jenom těm tématům a nebudu teď nakusovat, jakým způsobem třeba u nás na NPI máme představu o posuzování učebnic a to si nechám na ten červen. Jinak, co se týče učebních materiálů, to znamená něco, co si můžete představit jako třeba pracovní listy nebo nějaký základ materiálu pro děti, doplněný o metodiky pro učitele, jak s tím textem nebo materiálem pro žáky pracovat, tak aby se rozvíjeli, řekněme, aktivním způsobem, nebo třeba badatelsky a podobně, tak o tom uvažuje ministerstvo školství, připravujeme k tomu výzvu, tak aby takovéto materiály se dostaly do rukou vás učitelů. Tak a teď oslovuji i pana Šafránka, který říká, že je geolog, ale učitelem je zřejmě taky, že učí ten zeměpis. Tak a poslední otázka je specifická. Jestli bude nové RVP reagovat na rychlý nástup umělé inteligence? No, dneska jsme zrovna tohle téma nakousli v souvislosti s tím, že jsme si dělali takovou pravidelnou zpětnou vazbu, jak se vyvíjí práce v pracovních skupinách a tohle téma zpracovává a uvažuje o něm skupina pro informatiku, ale už teď je zřejmé, že umělá inteligence je tak silné a rozsáhlé téma, že se určitě bude projevovat a promítat do toho, co se bude dít v dalších vzdělávacích oblastech či oborech. Ti, kdo jste měli možnost si vyzkoušet chat GPT, tak určitě víte, o čem tady mluvíme. Tak, to byly otázky a teď můžeš
pokračovat na, s informacemi, které si chtěl předat. Tak je tady hezká otázka, že by na, za nás umělá inteligence napsala ŠVP. No, nevím, jestli v současné době by napsala celé ŠVP, respektive nejsem úplně přesvědčený o tom, že by napsala ŠVP, které by vám vyhovovalo, pokud podle něj budete chtít učit. Ale jinak obecně školní vzdělávací program určitě za nějaký ten rok, možná i měsíc, napíše. Tak a teď můžu asi pokračovat. Tak, já pravidelně se snažím trošku něco říct k tomu, jak jsme na tom, jak pokračujeme, co právě děláme. Takže teď jsme v době, kdy dokončujeme první etapu, to znamená, kdy dokončujeme přípravné podklady. Někteří z vás možná zaregistrovali velkou diskuzi o výtvarce, hudebce, filmu, tanci a dramatu a jejich roli při školním vzdělávání. Takže to bylo něco, co vzniklo právě na základě přípravných materiálů, které jsme zveřejnili a které připravili pracovní skupiny. Takže pokud se chcete podívat, můžete na našem webu zjistit nějaké výchozí analýzy, výchozí charakteristiky jednotlivých vzdělávacích oblastí a můžete také se dozvědět, jaké jsou výchozí představy pracovních skupin. Další věc, na které teď děláme, je dokončení materiálu, který popíše, jak bude konkrétně vypadat rámcový vzdělávací program jako dokument. Jsou tam uvedená východiska, zhrnuty cíle, jaké jsou jednotlivé kategorie, tedy klíčové kompetence, průřezová témata, vzdělávací oblasti a vzdělávací obory. A také je tam naznačené, jak by měl být ten dokument, jak by měl vypadat, třeba, že by měly být ty věci zdůvodněné, že by měly být srozumitelné a podobně. Tohle všechno chceme představit v té koncepci dokumentu. To představení tomu mělo dojít někdy v průběhu dubna. No a mezi tím zahajujeme druhou etapu, takže konečně se pouštíme do toho, abychom popsali vzdělávací obsah, takže pro zasvěcené budeme hledat očekávané výstupy, respektive formulovat očekávané výstupy, a to tak, abychom popsali společný vzdělávací obsah, tedy to, co bude škola nabízet všem žákům, respektive k čemu se všemi žáky, se paní učitelky a páni učitelé budou snažit dostat, co si děti odnesou ze základní školy. Rozhodně to ale nechápeme tak, že by měly všechny děti odejít s nějakým jednotným vzděláním, ale je to něco, s čím by měli odejít všichni, a my věříme, že mnoho z nich si odnese ještě něco navíc, nějaký další rozvíjející vzdělávací obsah. Podle toho, jaký má kdo zájem, jaké má kdo předpoklady, budou odcházet ze základní školy různé děti, tak jako dnes. Těm očekávaným výstupům se chceme dostat v pěti etapách, takže není to tak, že bychom hnedka na začátku vykouzlili a vytáhli z kouzelné skřínky hotové očekávané výstupy, ale bude to cesta, kdy se budeme společně učit a budeme postupovat ve třech verzích postupně k tomu, abychom připravili očekávané výstupy, které následně předložíme do veřejného připomínkového řízení. Pokud nám to dobře půjde, tak bychom chtěli to veřejné připomínkové řízení otevřít někdy v průběhu září. No a současně budeme vytvářet obecné kapitoly, mimo jiné, tak jak o tom mluvila Renata Votavová, jednou z těch kapitol je také pokyny k tvorbě školního vzdělávacího programu a někde tam právě budou i věci, které se budou týkat společného vzdělávání a také toho, jak upravit školní vzdělávací program v případě paragrafových škol.
Takže to by za mě byla taková stručná informace, kde teď jsme, tam putujeme a celé to cílíme tak, abychom ministerstvu školství mohli předložit rámcový vzdělávací program po skončeném a zapracovaném připomínkovém řízení někdy do 30. listopadu, případně do 15. prosince, prostě ještě před koncem tohoto kalendářního roku. Tak a já jenom doplním, že ty podkladové materiály, ty dokumenty jsou tedy zveřejněny tady na tom odkaze na webu Velké revize a jinak tady to otevřeně o revizi pro veřejnost děláme vždy každé první úterý v měsíci ve stejnou dobu. Takže další nás čeká 2. května po svátku práce nebo taky svátku lásky. Tak. Tak a já předpokládám, že toho 6.6. nekončíme. No ale uvidíme, jak to bude přes léto, takže zatím o těchto termínech víme každopádně. Tak, já se zeptám, jestli tady ještě máme něco tady za naše hostitele, nějaký příspěvek. A pokud ne, tak už se nám trošku plní slajdo, takže já bych možná překročila rovnou do slajda. Samozřejmě jenom připomínám, slajdo slouží ke kladení dotazů, v chatu můžete diskutovat mezi sebou a můžete diskutovat i s našimi hostiteli. Snažíme se tomu tématu věnovat těch 10 minutek a rovnou říkám, že nemám tady stopky s budíkem, takže snažíme se to udělat nějak lidsky i usekávání tady lidí ve studiu a tak dále. Tak prosíme o shovívavost. A já rovnou tady načnu, máme tady téma ve slajdu, kterého se týká víc dotazů a to je další cizí jazyk. Takže začnu hned tím prvním, který se toho týká. Bude-li další cizí jazyk nepovinný, plánuje MŠMT zjišťovat, kolik žáků se po reformě další cizí jazyk učí a kde výuka zanikla? Bude v ročenkách informace, které jazyky škola vyučuje? Tak to je otázka na MŠMT. Takže já se zeptám, jestli... Dobrý večer. Ano, děkujeme. Určitě ano. My už nyní vlastně v rámci statistických a výkonových výkazů sbíráme informace o tom, kolik žáků se učí kterému cizímu jazyku, takže určitě plánujeme ve sbírání dat pokračovat a chceme se podívat na tom, co ta navrhovaná změna, pokud takto bude přijata, tak co způsobí, jestli se výrazně sníží, tak jak předpokládají někteří odpůrci tohoto návrhu, počet žáků, kteří se budou učit dva cizí jazyky. Takže určitě se plánujeme na to dívat a vyhodnocovat, co ta změna přináší. Mm-hmm. Tak, já děkuji. A máme tady k tomuto tématu ještě další asi 4 dotazy. Takže jakým způsobem jsou, aha, já se omlouvám, ale oni nikdy ty dotazy nejsou asi úplně psané. Jakým způsobem jsou v návrhu zrušení povinného dalšího cizí jazyka reflektovány připomínky odborníků? Jak by byli podpořeni žáci, kteří tímto opatřením budou znevýhodněni? Takže otázka, jak byly reflektovány názory odborníků, jestli můžeme dostat o někoho odpověď. Já se omlouvám, já jsem nemohl najít opět tlačítko mikrofonu, protože jsem připojený přes telefon. Samozřejmě jsme pracovali se všemi připomínkami, které k tomu návrhu přišly a přišly i připomínky, které ten návrh podpořily a naopak byly s ním souladné a souhlasné. To, že některé připomínky nebyly zapracovány, to znamená, že nebyl ten návrh změněn, neznamená, že s nimi nebylo pracováno. Prostě ten návrh takto byl předložen, dále jsme popsali, které kroky ještě předtím, než ta změna vejde v platnost, budou přijaty, jaké budou realizovány, mimo jiné šetření České školní inspekce, o tom jsem hovořil minule, hovořil jsem o tom i na Národním kabinetu pro cizí jazyky, takže ty kroky jsou připraveny a druhá půlka otázky, jak budou podpoření žáci, kteří by tímto rozhodnutím byli znevýhodněni. Já bych asi potřeboval vědět, co to znevýhodnění znamená, jakým způsobem budou znevýhodněni žáci, kterým bude dána možnost volby a rozhodnutí, jestli budou studovat druhý cizí jazyk anebo jeho nejazykovou alternativu anebo alternativu, která podpoří jejich první cizí jazyk. Minimálně, pokud hovoříme o tom, že by třeba se snížil počet hodin,
které další cizí jazyk bude, který budou sloužit k realizaci dalšího cizího jazyka ve školách, tím, že těch žáků bude méně, tak zase je popsáno opatření, které sníží počet potřebných žáků pro otevření tohoto volitelného předmětu. Takže minimálně v tom se ta hranice nebo ta bariéra pro žáky snižuje. Tak a já vidím, že pan Huber zvedl i elektronickou ručičku, takže můžete mluvit. Já jsem si vypnul chat, tak už vidím na to příslušné tlačítko. Já jsem chtěl jenom, protože o tom taky někdy je diskuze, tak jenom ujasnit, že očekávané výstupy pro další cizí jazyk budou řádnou součástí rámcového vzdělávacího programu. Takže je to prostě něco, co školy jsou povinné nabídnout, takže nejde o to, že bychom další cizí jazyk rušili, je to povinnost školy jej nabídnout a z toho důvodu budou i ty očekávané výstupy zpracovány stejně jako pro první cizí jazyk. Tak děkuji a máme tady další dotaz ještě k tomuto tématu, ještě chvilku se mu můžeme věnovat. Kdy budou známé výsledky šetření České školní inspekce k dalším cizím jazykům a využijí se pro cílenou podporu žáků a škol, které by nedosahovaly požadované úrovně znalostí? Takže nevím, jestli tady můžeme odpovídat za Českou školní inspekci, ale pokud ano, tak prosím. Jo, já mám dílčí informace o tom, že to šetření aktuálně probíhá, dokonce i osobní zkušenost s tím šetřením v naší škole ve Veliši a v Roboucích. Takže to šetření probíhá a předpokládám, že bude probíhat do konce dubna, alespoň podle mých informací, a určitě bude potřeba nějaký čas na zpracování těch výsledků. Tak já si dovolím odhadnout a tipnout, že by to třeba mohlo být na konci prázdnin. Ale to nic nemění na tom, co říkal Kamil, že očekávané výstupy budou formulovány i pro další cizí jazyky, to znamená, ta příprava tohoto oboru dále pokračuje. Je to vlastně jenom technické nastavení toho, jakým způsobem se s tím oborem bude zacházet na úrovni školního vzdělávacího programu a na úrovni organizace školy. Takže ano, my dále v té práci určitě budeme pokračovat a jakmile budeme mít data k dispozici, tak předpokládám, že budou na stole a bude o nich vedena opět odborná diskuze. Tak, já velice děkuji. A máme tady k tomuto tématu už poslední dotaz. Já nevím, jestli se trošku nedabluje, ale to mi když tak řeknete vy. Tak, proč se škola nenabídlo nahradit další cizí jazyk jiným vzdělávacím obsahem už od druhého stupně podpůrných opatření? A proč se místo toho plánuje plošné rušení povinného dalšího cizího jazyka? Kamile, nevím, jestli na to chceš odpovídat, tak začnu, když tak mě doplníš. Ta myšlenka vlastně nesměřuje pouze k tomu, že by další cizí jazyk nemuseli studovat žáci s potřebou podpůrných opatření. My cílíme na to, aby to rozhodnutí bylo založeno nejenom na potřebě podpůrných opatření, ale na potřebách toho žáka jako takového, na jeho nadání, schopnostech, možnostech, zájmu. Takže není to opatření, které má způsobit, že žáci, kteří na to pouze nestačí, tak ho nebudou muset studovat tak, jak je tomu nyní, pokud mají doporučení školského poradenského zařízení. Tak chceme tu změnu udělat tak, aby to rozhodnutí bylo, respektive aby ta volba toho byla na straně toho žáka, jeho zákonných zástupců. Tak možná to je ten rozdíl, proč nechceme vázat na podpůrné opatření. Ano, já bych to asi doplnil nebo podpořil. V podstatě ta otázka zní tak, že opravdu chceme všechny děti nutit nezbytně, i když nechtějí z různých důvodů se vzdělávat v druhém cizím jazyce, opravdu je chceme i nadále všechny nutit k tomu, aby museli ty hodiny absolvovat, nebo to necháváme na jejich volbě. Ta otázka je, co pro ty děti je důležitější, jestli zvažovat a rozhodovat se, nebo být povinně do něčeho zatlačeni a
přinuceni vlastně absolvovat něco, v čem se necítí dobře, na co se, co je v podstatě nezajímá a nevnímají, proč ty hodiny absolvovat. Tady samozřejmě vím, že jsme o tom velmi diskutovali s jazykáři, že může tady být určitá výhoda pro ty děti, které se později chtějí uplatit na trhu práce, ale já jsem přesvědčen, že škola má dost možností vysvětlit dětem, mladým lidem, rodičům, proč je případně další cizí jazyk pro ně tak výhodný. Mě velmi překvapuje, že ani v oblastech, které přímo sousedí třeba s Německem, řada dětí vlastně o tu němčinu nemá příliš zájem, respektive chodí povinně do toho jazyka, ale ty výsledky někdy opravdu jsou tristní na výstupu, neboli chybí jim ta motivace. Tak a já už jenom... Pane, vidím, pane, že jste se hlásí, tak jenom opravdu krátce, aby jsme už nepřetahovali. Jo, aby to nevypadalo tak, že jsme proti více jazyčnosti, nebo že jdeme v rozporu, nebo proti zájmům Evropské unie, tak jak jsem viděl v chatu, to prosím není pravda. Naopak, my bychom chtěli podpořit studium cizích jazyků, za prvé jeho zkvalitněnou výukou, za druhé tím, že se cizí jazyk budou učit děti, které o to opravdu mají zájem a budou dosahovat těch výsledků. A pokud další cizí jazyk, tak jak slýchám, vlastně cíle, které by ten další cizí jazyk měl nést, to znamená poznávání kulturních odlišností anebo naopak věcí, které spojují země, které hovoří dalším cizím jazykem, tak se ptám, jestli toto bychom nemohli realizovat třeba tím, že ty žáky na týden nebo na 14 dní vyvezeme do toho zahraničí, kde budou moct tu kulturu a ten jazyk třeba studovat velmi intenzivněji. Jestli ten rozdíl mezi tím, že 3 roky každý týden 2 hodiny budou sedět na nějakém předmětu, jestli ta efektivita by se nedala realizovat třeba jiným způsobem. Tak tolik jsem chtěl dodat jenom. Tak a já tedy nevím, jestli Kamile máváte, nebo jestli se ještě hlásíte, ale už bychom opravdu téma cizí jazyk pro dnešek měli uzavřít. Takže jestli je to opravdu něco akutního, tak... On se hlásil, pan Šafránek, prvně, ale když už se Honza pustil do takových fantazí, tak já bych si taky jednu dovolil. Více jazyčnosti. Ale takže nějakou hezkou. Prvně pan Šafránek. No ok, dobře, když už se teda pustíme tímhle směrem, tak já jsem z Žluknovska, z Krásné Lípy a je pravda, že tady je katastrofální zájem o německý jazyk. A myslím si, že jako upuštění od vize dvojjazyčnosti není řešením. Prostě ti rodiče a ty děti nebudou mít o to zájem. A myslím si, že dvojjazyčnost může přispět k tomu, že, a já to řeknu ještě jinak, mnozí lidé, kteří měli byť neradi na základní nebo střední škole němčinu, tak dneska jezdí do Německa pracovat a mají úplně jiné výplaty než ti, kteří měli volbu jako, dobře, ne volbu, ale ti, kteří se prostě ten jazyk ani elementárně nenaučili. Takže já si myslím, že bychom měli, podobně jak to říkal pan kolega, nutit děti seznámit se s tím jazykem. A dobře, bavíme se o formě, jestli ty děti vyvést. Já se strašně omlouvám, ale já se omlouvám, no. já vás omlouvám se, ale... Já jsem nechtěl nic říkat, ale když pan kolega řekl, že chce dát... Já si myslím, že tyhle ty názory jsou super a my od těchto těch, jakoby k těm názorům a k té názorové výměně tady máme ten chat, kde to sleduje... Já vím, omlouvám se. Ne, určitě se neomlouvejte, ale zase chceme dát prostor právě těm dotazům, ano. Pokud opravdu se chce někdo na něco ptát. Ale takže pro mě ta dvojjazyčnost je nutná a musíme ty děti donutit se trošku aspoň naučit.
Tak, to je otázka do pranice v chatu a já tady ještě předám slovo panu Ubrovi a pak už prostě jdeme na jiné téma. Děkuju. No, já se taky vzdám slovo, protože panu Šafránkovi jsme ho taky tak trošku vzdali. Já jenom nadhodím to téma. Ta vícejazyčnost se dá taky dělat tak, že těm dětem prostě umožníme, aby si dobrovolně vyčleníme čas a necháme, aby si ten jazyk, aby se s ním seznamovali. Jo, příklad, dítě ví, že pojede s rodiči do Itálie, tak proč bychom mu nedali půl roku na to, ať se s tou italštinou seznamuje. Dneska jsou k tomu technické možnosti, jde jen o to vytvořit ten prostor ve školách. A za další rok to může být němčina nebo cokoliv dalšího. Tak. A to je ten můj sen a úlet, který by se mi líbil ve školách. Tak, my děkujeme za váš úlet a my teď letíme na další téma. A já se zeptám, jestli tady má někdo nějaký dotaz přímo v přenosu. Můžete samozřejmě vynést i svůj dotaz, který třeba někde zapadl ve slajdu. Můžete ho říct tady nám všem najednou a předběhnout všechny ostatní, kteří čekají ve frontě ve slajdu. Tak jestli chcete a máte odvahu, tak prosím řekněte. A hlásí se pan Marek Adler, tak prosím. Dobrý večer, doufám, že jsem vidět, slyšet. Ano. První taková prosba. Já bych poprosil, aby napříště tahle projekce měla nějaký program. A možná by to bylo tematicky nějak omezené, abychom tady nečekali, až někdo půl hodiny zodpoví předem známé otázky s předem zadanými odpověďmi a jenom je nám tady přečte. A to mohlo jít e-mailem a nemuseli jsme tady na to teď. Já se omlouvám, ale já už jsem tohle řešila u pana Šafránka. Prosím, dotazy. Ano, děkuju. Dobře, tak já se zeptám, jak je možné, že vedoucí pracovní skupiny ke klíčovým kompetencím paní Spurná píše v mailové komunikaci, že by ráda odpověděla na otázky, ale že k tomu není kompetentní. Tak, prosím, já se omluvám, ale jenom nevím, jestli víte, že tohle je otevřeně o revizi pro veřejnost a otevřeně o revizi pro pracovní skupiny je každé třetí úterý v měsíci. Já se omluvám a opravdu by bylo dobré, kdyby jsme organizační věci týkající se opravdu organizace prací v rámci projektu řešili tam, kde to je jakoby tomu příslušné. Takže prosím, já tam šlu to otevřeně, tak nevím, co. Ano, ale je to pro veřejnost a vy tady řešíte prostě organizační postupy práce v rámci pracovních skupin. Myslím, že máte další relaci, která se jmenuje otevřeně o revizi pro pracovní skupiny. A myslím si, že to je dotaz na tento přenos. Tak jenom. Jo, takže rozumím tomu, že je otevřeně a pak je o něco méně otevřeně. Ne, je otevřeně pro veřejnost a otevřeně pro pracovní skupiny. A vy jste tady před chvílí řekl, že vás nezajímá, já nevím, tady připravené otázky. Věřím, že veřejnost učitele, který učí na základní škole, možná úplně nezajímá, jako tady ta věc, co jste teď tady nadhodil vy. Já se omlouvám, ale opravdu řešme tyto věci na otevřeně o revizi pro pracovní skupiny. Dobře, tak jo. Děkuju. Tak jestli tahle otevřeno, jestli to dneska není otevřeně, je to prostě s nějakým záměrem, nebudu ho narušovat. Tak já se omlouvám, já možná se teda vrátím do slajda, kde tady máme dotazy, které možná jsou jakoby obecnějšího charakteru. A je tady otázka, je pravda, že se má rušit koncept digitální kompetence a nahradit něčím jiným. Tak to asi odpovím já. Ano, tento návrh je v návrhu klíčových kompetencí, ale tato otázka není dosud uzavřená, jak to vlastně nakonec bude. A teď se nebudu dopouštět vlastního názoru na tu problematiku, počkejme, až bude finální verze klíčových kompetencí. Tak, děkuju. Já se zeptám jenom, pan Šafránek se hlásí na dotaz, anebo nechal zvednutou ruku. Tak, já tady vezmu ještě další otázku ze slajda. S nástupem technologií bychom ocenili, kdyby MŠMT zadalo zakázku pro elektronické učebnice, ke kterým by měli přístup žáci pod svými účty a kde by učitelé mohli sledovat jejich pokrok. Něco jako ve Finsku platforma eduten.com. Takže plánuje se třeba něco takového?
téma učebnice už jsme tady dneska nakousli, tak možná to k tomu patří. Jo, Kamil už to naznačil. Plánuje se velký systémový projekt ostatní, který by měl navazovat na modelové školní vzdělávací programy. To jsou tedy školní vzdělávací programy, které budou sloužit jako ukázka a inspirace po té, co bude zpracován rámcový vzdělávací program, tak aby školy, které o to budou mít zájem, tak a budou si chtít nějaký modelový školní vzdělávací program vybrat, tak si ho vyberou a na ně budou navázány ukázky učebních materiálů a předpokládáme, že budou digitální, že budou volně šiřitelné, to znamená k dispozici jak učitelům, tak žákům a jestli budou zároveň ukazovat anebo monitorovat učební pokrok jednotlivých žáků. To si úplně nejsem jistý, protože to zadání pro ten systémový projekt se teprve tvoří, ale je to skvělý podnět, děkuji za něj a určitě ho jako jednu z variant nebo návrhů do toho zapracujeme. Děkuji. Tak, další otázka, kterou tady máme, budou i v průběhu září v rámci připomínkového řízení k dispozici ukázkové úlohy k jednotlivým výstupům? Ano, budeme se snažit, aby k výstupům bylo to, co jsem říkal, to znamená ilustrace toho, jaký je ta optimální úroveň zvládnutí, k tomu bychom určitě chtěli dospět. Také bychom chtěli nabídnout společně s tím očekávaným výstupem, říkáme tomu postupné kroky k jeho dosažení, to znamená něco, co by mohlo být předchůdcem pro školní výstupy. Pokud se nám to podaří, tak kromě té jedné optimální úrovně bychom mohli navrhnout třeba ještě jednu nad, jednu pod. A takže takhle nějak bychom rádi představili očekávané výstupy. Jo, ještě s jednou věcí počítáme, u každého výstupu by mělo být zdůvodnění ve vztahu k kritériím, která máme v zadání od ministerstva školství. To je další věc. No a rádi bychom také nabídli vazby k dalším výstupům, třeba ke klíčovým kompetencím nebo k jinému výstupu v jiném vzdělávacím oboru. Takže rádi bychom představili očekávané výstupy tak, aby byly pro vás, pro učitele, pochopitelné, řekněme, když ne na první, tak aspoň na druhý pohled. Tak, já děkuju a vezmeme další dotaz, který se nám tady vyskytnul. Dobrý večer, dotaz se týká informace, která proběhla, uvažuje se o osmileté povinné školní docházce. Je tento záměr zahrnut do koncepce RVP? Zatím, my na NPI zatím máme takovou informaci, že připravujeme RVP pro normální devět ročníků základní školy. Tak, děkuju. Tak, máme tady ještě zase několik dotazů k hodnocení a ke známkování. Jak může hodnocení známky na vysvědčení vůbec jakkoliv vstupovat do přijímacího řízení na střední škole, když si školy mohou hodnotit různě, formativně, sumativně? Tak to je asi na mě, je to jedna z věcí, o které diskutujeme teď na ministerstvu školství, zdali právě zapisování známek na přihlášku jako jedno z kritérií pro přijímání není překonáno a zdali by toto kritérium mělo být z kritérií pro přijímání na střední školy odstraněno. Máte pravdu, že hodnocení na různých základních školách, byť máme vyhlášku o základní škole a máme jasně popsáno, jak hodnocení má vypadat, tak má různou váhu, různou úroveň a tím, že kombinujeme a chceme podpořit hodnocení kritériální a hodnocení slovní a kritériální a průběžné formativní, tak je to jeden zase z logických kroků, ke kterému směřujeme. Ale ta diskuze je na začátku a nebude úplně jednoduchá, protože je potřeba to sladit i s pohledem středních škol, které budou muset pravděpodobně nějakým způsobem upravit
ten proces přijímání a svoje kritéria. Takže ano, je to logické a určitě o tom takto přemýšlíme. Tak hlásí se ještě Kamil Uber. Já bych se k tomu také přidal, protože já jsem řadu let působil jako vedoucí odboru školství na kraji Vysočina a my jsme se tímhle problémem zabývali ještě dřív, než vznikly jednotné přijímací zkoušky a školám jsme právě z toho důvodu, že jsme měli ze škol pozbírané informace o tom, jak vypadá vlastně známkování ve školách v 6. a 9. třídě a jak je to velmi a velmi rozdílné a tím pádem potvrzuji, že neobjektivní, tak jsme doporučovali, aby klasifikace ze základní školy byla zahrnuta do těch kritérií přijímání maximálně ve výši 50%, protože přece jenom je to nějaká informace, ale maximálně ve výši 50% a aby ten zbytek toho přijímacího řízení byl tvořen přijímací zkouškou, která je pro všechny děti do té střední školy stejná a tudíž ten výstup je mnohem objektivnější než právě známky z základní školy. Takže souhlasím s tím názorem, že samotná klasifikace základních škol není dostatečně objektivní měřítko pro přijetí do střední školy. Tak, jestli už k tomuto nic není, tak tady máme další dotaz. Kde můžeme to oblíbený dotaz pro pana Jiterského, takže možná jenom takový update, kde můžeme to zveřejní vyhodnocení připomínek hlavním směrům? Pardon, teď se mi někdo snaží dovolat. Znova musím zopakovat to, co jsem říkal na minulé schůzce. V okamžiku, kdy dostanu podklady od všech garantů, kteří měli na starosti zpracování připomínek k jednotlivým svým tématům, tak zveřejníme kompletní seznam zapracování nebo vyhodnocení vypořádání připomínek. Já to prostě jinak udělat neumím, než že to od těch garantů dostanu. Druhá já si možnost myslím, je, že to je takový ten update jo, právě, co jsme potřebovali. Druhá možnost je, a to, že se to stále opakuje, a to, že i mně to je nepříjemné na to takto stále odpovídat. Druhá možnost je, že ty připomínky znovu všechny projdu a to, co nemám od těch garantů, tak zpracuji sám osobně. Vynechám třeba dvě otevřeně o revizi a ten čas budu věnovat tomu, abych ty připomínky zpracoval. Tak, my děkujeme. Já se tady zeptám, jestli jsou nějaké dotazy pro změnu tady éteru. A pokud ne, tak se vrátíme zpátky do slajda, tam ještě máme zásobu. Takže otázka, jaký mechanismus bude zajišťovat, aby po přijetí revidovaného RVP nerostly rozdíly mezi školami a žáci měli rovné příležitosti ke vzdělávání ve středních školách? Honzo, začneš? Jo, klidně. Jeden z hlavních cílů revize, který je zmiňovaný i ve strategii vzdělávací politiky 2030, je vyrovnání příležitostí ke vzdělávání. Je potřeba si říci, že vyrovnáním příležitostí nemyslíme to, že všechny děti budou umět totéž a na stejné úrovni. Vyrovnání příležitostí znamená, že každé dítě dostane šanci a podporu pro to, aby mohlo rozvíjet svůj vzdělávací potenciál, svůj individuální vzdělávací potenciál na jeho maximální možnou úroveň. To znamená, že ano, všechny děti nebudou umět totéž a na stejné úrovni, ale každé dítě dostane šanci být v něčem úspěšné. A už v průběhu základního vzdělání se bude moci profilovat na základě svého zájmu a na základě svých studijních předpokladů tak, aby jeho postup na střední školu byl logickým pokračováním toho, co bude rozvíjeno na základní škole. Tedy nebudeme cílit na jednotné vzdělávání ve všech oborech, ale každé dítě by mělo mít šanci se do každého oboru vzdělávacího
podívat, nahlédnout a upevnit jeho základ, my tomu říkáme společný základ, který je důležitý a podstatný pro to, aby dál uspělo v dalším stupni vzdělávání a také hlavně v jeho životě. Takže jak zajistíme, že všechny děti se dostanou na střední školu, teda jestli blbě neinterpretuju ten dotaz, to asi nezajistíme, ale pokusíme se tou změnou vzdělávání zajistit, aby každé dítě pokračovalo v tom vzdělávání, pro které má předpoklady a o které má zájem, tak aby jeho vzdělávání bylo efektivní. Protože pokud se učíte něco, o co máte zájem, tak se to učíte mnohem snáz a efektivněji. Možná, že pak nebudeme v té situaci, kdy základní školu opouští velká řada dětí, které nemají ani základní gramotnosti, protože mají obrovskou šíři záběru toho, co se na základní škole učí a neupevňují ten skutečně potřebný základ. Tak já se zeptám, jestli k tomu ještě... No, on za to řekl hezky, jenom bych potvrdil to, že smysl základní školy, ano, je dát základ a pak otvírat dětem okna a umožnit poznávat sebe sama a poznávat to okolí, které je kolem něj. A na to se chceme soustředit při formulaci toho společného základu. Tak Nitelský na mě mává. Jo, jestli já můžu reagovat. Zpět a přidávám slovo. Jestli můžu reagovat. Já tím, že jsem připojený přes telefon, tak mě vždycky vyskočí ta otázka v chatu nebo poznámka v chatu jenom na chviličku a jako neprobírám ten chat. Takže teď jsem tam viděl, kdy jsem byl naposledy v 8. a 9. třídě na základní škole. No tak to bylo naposledy včera, v pondělí, protože já jsem 20 let vedl vesnickou nebo nejprve málotřídní základní školu a ještě stále tam působím jako učitel školní kapely dvakrát v týdnu, takže já tu realitu poměrně dobře znám a vím, jak vypadají žáci v 8. a 9. ročníku základní školy. Velice dobře. Děkuju za ten dotaz. Tak, my děkujeme za pozitivní odpověď. To rádi slyšíme vždy. A máme tady další dotaz, nebo respektive dva dotazy, které spolu svým způsobem tak nějak souvisí. Takže já je tak nějak jakoby se pokusím vcuknout dohromady a v podstatě se týkají toho, zda bude posunut celkový harmonogram tvorby RVPZV kvůli tomu, že té termíny jsou napnuté a s tím pravděpodobně mi tady vyplývá, že s tím i souvisí to, zda je vůbec reálné, aby na základních školách začaly vzdělávat dle revidovaného RVPZV od září 2024. Když tedy RVP bude představeno na konci tohoto roku. Takže tyto dva dotazy. Je to možné stihnout, aby se začalo učit od roku 2020, od září 2024 a předpokládá se tedy nějaký posun v harmonogramu? Tak já možná, Honzo, začnu a ty to pak nějak doplníš. Pokud počítáme tak, že od 1. září 2025 by školy měly začít učit v 1. a 6. ročníku základních škol a prim 8letých gymnázií, tak chceme, aby školy měly aspoň rok na to, aby si připravili svoje školní vzdělávací programy a k tomu určitě chceme, aby se mohli podívat do modelových školních vzdělávacích programů a měli k dispozici nějaké základní ukázky, jak vlastně nově přistoupit třeba k aktivním formám výuky. A když to takhle počítáme, tak bychom opravdu měli mít rámcový vzdělávací program někdy na přelomu roku, abychom stihli někdy do dubna, května, modelový školní vzdělávací program. Takže pokud by tohle dopadlo, tak za mě by to ještě mohlo být schůdné k tomu, aby se školy mohly připravit. Ano, já to doplním a shrnu. To září 24 je komunikováno jako dobrovolná
nebo možnost dobrovolný začátek výuky podle revidovaného RVP. Zatím ta povinnost je nastavena od září 25, s tím ale, to, co říkal Kamil, nemůžeme zavádět povinnost dříve, než s dostatečným předstihem budou mít školy k dispozici adekvátní podporu. Tou adekvátní podporou jsou modelové školní vzdělávací programy, minimálně ve třech verzích. Tou adekvátní podporou jsou učební materiály pro ročníky, kde tu povinnost zavádíme. Takže za mě vás rád uklidním v tom, že ta povinnost nebude zavedena dřív, než bude s dostatečným předstihem dána školám k dispozici adekvátní podpora. Já bych ještě tu podporu doplnil. Také počítáme s tím, že vám ve školách během toho roku, kdy se budete připravovat, poskytneme podporu právě k té přípravě školního vzdělávacího programu a chceme také rozběhnout takový systém podpory učitelů, tak aby vlastně mohli některé věci si ještě předstihu vyzkoušet nebo potom je se v nich zdokonalovat po zavedení toho svého školního vzdělávacího programu. Takže tohle by mělo být k dispozici už v tom roce 2024. Tak a já tady mám ještě jeden dotaz, který s tím pravděpodobně souvisí, a to je, jak dlouho bude probíhat pilotní ověření RVP a modelových ŠVP? Přímo s pilotním ověřováním v tom harmonogramu nepočítáme, ale já už vím teď, že budeme vytvářet modelové školní vzdělávací programy, což je něco, co má ukázat, jak je možné uspořádat ten vzdělávací obsah do tří různých typů vzdělávacích školních vzdělávacích programů. Kromě toho, já už vím, že jsou ředitelé či ředitelky základních škol, kteří jsou připraveni k té změně přistoupit právě už od toho září 2024. A já musím říct, že to budou pro nás další velmi cenné zkušenosti, jak uchopit ten rámcový vzdělávací program a převést jej do školní podoby. I těmto školám chceme nabídnout podporu a byli bychom rádi, kdybychom mohli ty jejich zkušenosti dál nějakým způsobem zúročit při práci se školami při přípravě školních vzdělávacích programů pro rok 2025. Tak a ještě tady jeden dotaz, ať se tomu, když už se tomu tématu věnujeme, tak pojďme to zodpovědět. Bude metodický materiál vydán zároveň s RVP a kdo ho bude tvořit? Předpokládám, že tedy metodická podpora. Tak modelový školní vzdělávací program budou tedy tři. Základ budeme připravovat už v průběhu tvorby očekávaných výstupů. To jsou ty ilustrativní příklady výkonů a to jsou ty postupné kroky. A s vlastní tvorbou počítáme někdy v době, kdy budeme vidět, že rámcový vzdělávací program bude dostatečně usazený, projednaný na ministerstvu školství, abychom nedělali práci zbytečně. Tedy řekněme někdy leden, únor roku 2024 a jak říkám, nějaký měsíc bude trvat, než ho dáme dohromady. Tak a uzavřeme to téma ještě tady jedním dotazem, který s tím svým způsobem možná taky souvisí. A to, vlastně tady to je zakončeno slovy. Proč si vlastně vůbec musíme vytvářet vlastní ŠVP? Původní osnovy byly srozumitelné, jednoduché, použitelné, aniž by si škola vytvářela své vlastní. To je možná dobrá otázka pro školu, která by byla nejradši, kdyby stát jí nadiktoval všechny kroky, které se mají ve škole stát. Ale je to horší otázka pro vás, paní učitelky a pány učitele, kteří vidí, že jste vzdělávání a práce s dětmi dělat různými postupy, různými kroky, dokonce na různém učivu. A ta cesta, která se zvolila v tom roce 2005 a z mého pohledu správná, vytvořila
vytvořila rámec, ve kterém se mohou školy pohybovat. To, v čem jsme se posunuli dál, je, že nyní chceme školám nabídnout právě ty modelové školní vzdělávací programy, tedy něco, co jim může pomoci při vytváření vlastního školního vzdělávacího programu, případně převzít nějaké části z něj. A to je pro mě důležité z toho pohledu, že učitelé mají možnost si to, co budou s dětmi dělat, upravit podle toho, jaké je jejich okolní prostředí, jaká je komunita mimo, jací jsou učitelé v té škole, prostě podle těch konkrétních podmínek příslušné školy. Ještě možná k tomu, k té metodice. Tady už jsme se dvakrát dneska dotkli toho, že bychom rádi vytvořili celou sadu učebních materiálů, které pomohou učitelům, řekněme, snadněji využívat jiné vzdělávací strategie než doposud, lépe je kombinovat, tak abychom dosáhli toho, že děti budou získávat ten základ, ale současně se budou rozvíjet v oblasti svého zájmu. A Honza to určitě doplní ještě jinak. Jo, já ještě k tomu dotazu, já ho slýchám vlastně rok a půl, co pracuji na ministerstvu, velmi často. Proč jsme opustili jednotné osnovy, které byly jasné a srozumitelné a jasným zadáním pro to, co se má ve školách dít, dokonce i v kterém období se co má probírat. Také velmi často slýchám argument, že děti, které se stěhují, tak mohly bezproblémově přejít z jedné školy do druhé, protože se ve stejném časovém okamžiku učilo totéž. No není to tak úplně. Myslím, že i v té době, kdy jsme měli jednotné osnovy, tak i tehdy stěhování dětí mezi jednotlivými školami přinášelo jisté obtíže a vždycky musela škola provést nějakou diagnostiku toho, kde se ten žák nachází, co má odpracováno a jakým způsobem dál ho bude rozvíjet a jak naváže na vzdělávání, které získával v jiné škole. I já jsem patřil v roce 2007 mezi ředitele, kteří nadávali na to, proč povinně musíme zpracovávat svůj vlastní školní vzdělávací program. A zvláště mě vadilo to, že jsme nedostávali k tomu žádnou metodickou podporu. Že bylo vlastně zakázáno, abychom si jako školy mezi sebou školní vzdělávací programy sdíleli, abychom se inspirovali. Přestože to drtivá většina škol a ředitelů a učitelů tak to dělala a velmi často se ve školních vzdělávacích programech jedné školy objevoval na některých stránkách název jiné školy. Někdy se to děje ještě dneska. Takže já tomu rozumím. Na druhou stranu už s tou zkušeností, téměř 20 letou, musím říct, že mě jako řediteli školy to dalo obrovský prostor pro to vzdělávání zaměřit na žáky naší školy a také na region, ve kterém naše škola působila. A také využít všechny možnosti, které mi skýtal pedagogický sbor, se kterým jsem pracoval. Tedy příležitost napsat si svůj vlastní školní vzdělávací program je velká příležitost pro každou školu. A zároveň ano, je to velká zodpovědnost a velká a těžká práce. Právě proto tato revize přichází s něčím, co tady před 15 lety nebylo. A to jsou modelové školní vzdělávací programy, které můžeme považovat za jakési jednotné osnovy, které školy mohou využít jako inspiraci pro to, aby tvorba školního vzdělávacího programu nebyla pouze administrativní zátěží a martýriem, kterým ta škola projít nechce. Ale znovu říkám, je to modelový školní vzdělávací program, který by měl sloužit jako inspiraci a určitě to zaznělo a já to zopakuju, měly by vzniknout ve třech variantách. Jedna, která respektuje ten většinový způsob organizace výuky, to znamená obor rovná se předmět, takže školy s tím novým obsahem nebudou muset měnit úplně své
svoji strukturu a svoje organizační zajištění předávání toho obsahu. Druhá varianta bude ukazovat, jak je možné integrovat různé obory do integrovaných předmětů, tedy napříč vzdělávacími oblastmi. A třetí varianta bude ukazovat, jak je možné vzdělávací obsah pojmout po velkých tématech. Tedy například vždy uvádím voda, nahlížená z různých oborů. Tak, aby skutečně šlo o inspiraci, kterou školy mohou, ale nemusí využít. Takže pokud voláte po jednotných osnovách, budete mít možnost podívat se na kompletní zpracování ŠVP a já si moc přeju, aby nebyl ani jeden školní vzdělávací program tak ideální, aby minimálně aspoň elementární debata v každém pedagogickém sboru proběhla, abyste si řekli, jo, tohle je dobrý, ale v naší škole si to uděláme trošičku jinak. To je moje přání. Kamila. No, moje taky, no, ale jsou tady nějaká, ale to ještě budeme probírat. Já jsem chtěl jenom říct ještě jinou věc. Dneska jsme tady měli dotaz na umělou inteligenci a jak s ní pracovat ve škole. A všichni dobře tušíme a vidíme, jak se rychle vyvíjí technologie kolem nás. A to asi není úplně dobrá doba na to svázat na třeba jenom 3-5 let to vzdělávání ve školách jednotným předpisem, jak se co má dělat. Protože ty vlivy jsou čím dál větší a je naopak potřeba vytvořit prostor, abychom mohli metodicky podporovat ty nové věci, které postupně přicházejí. A to se dá udělat dobře tím, že máme rámec a školy, že mají určitou volnost v tom, jak ty věci zpracovat a zapracovat. I podle toho, jaké mají třeba učitele. Tak, děkuju. A když jste zmínil tu umělou inteligenci, tak je tady i dotaz, kdy zhruba bude metodická podpora pro zařazení umělé inteligence do výuky. Mám pocit, že žáci učitelé už zkouší, ale není v tom úplně systém. Já si úplně nedokážu představit, že my si tady sedneme jako parta lidí na NPI a bez ohledu na to, co zkouší učitelé ve školách, vytvoříme metodickou podporu. Takže pro mě je to něco, co musíme zase vymýšlet ve spolupráci právě s vámi, kteří se s těmi věci, kteří jste v dotyku s produkty umělé inteligence. A jak jsem říkal, v té skupině pro informatiku už tuhle věc začínají zkoumat, nebo začínají, zkoumají. Tak, děkuju. A já se tady vrátím jedním dotazem. Já myslím, že už to tady zodpovězeno bylo, ale možná to nebylo, možná tam došlo k nějakému neporozumění, tak řekněme si to tady ještě jednou, ať je to prostě jasné. Pokud škola nejede nyní podle malé revize, tak na velkou revizi musí přejít od 1.9.2024. My už jsme tady to 1. září 2024 řešili, takže prosím ještě jednou, aby to opravdu bylo všem jasné. Září 24 v tuto chvíli je dobrovolný, nepovinný začátek pro školy, které budou chtít začít učit podle nového RVP s předstihem. Ten povinný začátek je září 2025 minimálně v 1. a 6. ročníku. Minimálně znamená, že pokud to škole bude dávat smysl, pokud to bude škola málo třídní, nebo pokud její organizace umožní zahájit tu výuku ve více ročnících, s tím, že ale musí počítat, že je možné, že ta metodická podpora, tím myslím učební materiály, nebude třeba pro všechny ročníky připravena, tak ta možnost tady je minimálně v 1. a 6. ročníku 25. Děkuji. A tam to byl ten dotaz návaznosti na malou revizi, ne? Ano, pokud nejedou školy podle malé revize, jestli budou muset začít od září 24 velkou revizí. No, malá revize tady má nájezd právě 1. 24. ICT revize je poslední rok, kdy vlastně musí škola jet podle toho upraveného rámcového vzdělávacího programu, je opravdu září 2024.
Takže pokud to škola nechala na poslední chvíli, tak to bude tak, že bude začínat IT revizi 24 a potom povinně v září 2025 tu velkou revizi nebo tu komplexní revizi rámcového vzdělávacího programu. Děkuji. A já tady vidím dvě zdvižené ručičky a já se omlouvám, ale dám přednost dámě. Hlásí se Lenka Kotková. Tak jestli máte dotaz. Ano, mám. Děkuji za slovo. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat k tomu vlastně zpracování ŠVP podle nového RVP. My jsme malá soukromá škola, která už teďka jede v systému trojročí a nemáme klasické předměty, máme spojený trivium, matika, čeština, vlastně ty základní gramotnosti, pak máme vlastně jeden svět, kde hodně jedeme badatelsky a máme tam prostě spojenou fyziku, chemii a to na úrovni i prvního stupně, i druhého stupně. Všechno samozřejmě máme napasované na to stávající RVP, ale domníváme se, že to, jak je vlastně teďka napsaný, tak je poměrně příjemně volně uchopený a já počítám s tím, že to RVP, tak jak se teď dělá ta revize, tak se vlastně cílem je jako hlavně jako přeskupení a přesně spojení a lepší jako čitelnost pro ty běžný většinový školy, aby to uměli možná uchopit trochu tak, jako to děláme teď my. Ale o co mi jde teďka primárně je, jak moc, pokud my už víme, že tímhle s tím stylem vlastně fungujeme, to třeba předpokládáte, že zasáhne takovéhle typy škol, které už nějakým způsobem takhle třeba bezpředmětově fungují a jedou. Tak no, děkujeme za dotaz. Tam jde o to, že s velkou pravděpodobností, nebo řekl bych téměř jistě, dojde ke změně formulace očekávaných výstupů. To znamená, že nebudou stejné. A když vlastně dojde k téhle změně, tak bude potřebné tu změnu promítnout do školního vzdělávacího programu. A teď já nedokážu jako úplně odhadnout, jak dalece vlastně třeba v tom vašem případě bude stačit jenom prostá výměna těch očekávaných výstupů za jiné očekávané výstupy, s tím, že vlastně celková koncepce zůstane zachovaná, nebo zda se znovu zamyslíte nad tím, jestli něco přehodíte nebo nepřehodíte. Prostě jde o to, že ta formulace se změní a Česká školní inspekce bude chtít vidět, jak jste vlastně ty rámcové očekávané výstupy promítli do těch svých školních. A vůbec neříkám, že nutně v některých případech musí dojít ke změně těch školních vzdělávacích programů, pokud vlastně, teda školních očekávaných výstupů, pokud povedou vlastně k naplnění těch národních rámcových očekávaných výstupů. Takže jako pro mě je to docela jako složité odpovědět vám na tohle úplně jednoznačně, protože to fakt bude záležet na tom obsahu formulačním a na tom přenosu do toho školního vzdělávacího programu. A jinak ještě k tomu, my bychom samozřejmě byli rádi, kdyby rostl počet škol, které jsou schopné uchopit to vzdělávání tak, že je komplexnější a těm dětem vlastně dává přirozenější pohled na svět, ne tak fragmentovaný na ty jednotlivé obory a oblasti. Na druhou stranu ale vnímáme, že i školy, které sice mají budou mít klasické předměty, ale učitelé budou volit jiné vzdělávací strategie, pestřejší, prostě takové, aby se víc aktivně rozvíjeli děti, aby víc pociťovali odpovědnost za své rozhodnutí, aby víc cítili, že cítili to, proč jsou vlastně v té škole, co jim to přináší a co jim to přináší do budoucna, tak i to je pro nás vlastně velký pokrok a za mě já bych jako za každou cenu netlačil na integrovanou výuku. Zpočátku by byl určitě spokojen i s takovým pokrokem ve školách. A i to může být velmi složité a náročné pro učitele. Proto mluvíme o té podpoře. Tak já doufám, že odpověď byla dostačující. Kamera se vypla, takže pravděpodobně. Ano, děkujeme. Děkujeme za ten dotaz. A vidím ještě jednu zvednutou ručičku, pan Šafránek. Ano, zase já. Já se omlouvám, jsem si teď umyl hlavu, jsem rozcuchaný. Já bych se chtěl zeptat. Chápu dobře, že
tato revize, kterou vlastně jako teď provádíme, děti, prosím, je vlastně, nebo jak to říct, že vlastně předěláme osnovy, předěláme to, co se učí, a současně poskytneme těm školám nějaký jako materiály, protože aby si byli schopni nějak jednodušeji vytvářet své vlastní školské vzdělávací plány, nebo to mám úplně jako zkreslený, úplně mimo. Já jsem teda laik, já učím 3 hodiny týdně spíš jako ze zájmu, takže do toho možná úplně nevidím, neznám tu terminologii a občas se vyjadřuju nesprávně. Ale to, co jsem řekl, jakože smysl naší práce je vytvořit nějaký rámec a současně k tomu i nějaký materiály, které budou použitelné? Nebo jsem úplně mimo? Ano. Ano, jsem úplně mimo. Ne. Nejste mimo, ale v podstatě jste to vystihnul. Ten princip je o tom, upravujeme rámec a ten upravujeme, protože za 18 let se prostě svět posunul někam dál a je potřebné se na to znovu podívat. A současně chceme nabídnout lepší podporu, než to bylo v roce 2025. Takže se počítá v rámci tohodle s tím, že budou vytvořené relativně kvalitní nebo použitelné jako výukové materiály například? Nebo se s tím nepočítá? Nebo to je mimo? Že já se třeba setkávám s tím, že jako vzhledem k tomu, že mám velmi málo času, mám další práci a podobně, učím vlastně odborný předmět, přírodopis a zeměpis, ale setkávám se s tím, že jako není příliš mnoho oficiálních, a nemyslím těch neoficiálních, ale oficiálních vzdělávacích pracovních sešitů, pracovních prezentací a podobně, nebo návodů vůbec, jak dělat ty hodiny. My už jsme tady o tom mluvili, možná Honza to znovu zopakuje. Já jenom jsem, mě zaujalo to slovo oficiální, protože u nás vlastně stát nevydává učebnice. Učebnice vydávají nakladatelství, takže to jsou ty oficiální materiály, které k tomu jsou. Nicméně v rámci podpory, a to bych nechal Honzu dokončit. Jo, jenom zopakuji, že v rámci podpory bude vyhlášen projekt na tvorbu ukázkových lekcí, které budou navazovat na ty modelové školní vzdělávací programy. To znamená, když si někdo vybere jeden ze 3 modelových školních vzdělávacích programů, tak se bude moct podívat i na ukázku lekce, která ten modelový školní vzdělávací program bude převádět do praktické výuky v jednotlivých třídách. Včetně učebních materiálů, tedy ukázkových, včetně ukázkových úloh, včetně ověřovacích úloh. Takže vlastně ta škola bude schopná si vzít a vlastně na tom letom jakoby jednoduše poskládat svůj školní vzdělávací program. A vlastně ho na základě těch v úzovkách oficiálních jako tezí plus materiálu stavět a přizpůsobovat? Jako je to tak, nebo? Je to tak a nejen vlastně škola, která si zvolí ten jeden z těch školních vzdělávacích programů, ale i učitelé, protože jedna z těch verzí bude vlastně, řekněme, klasická, to znamená s předměty, tak i ti učitelé, kteří vlastně se rozhodnou učit z těch tradičních předmětech, tak z těchto materiálů budou si moct vzít inspiraci, možná ne 100%, možná v menším procentu, a rozhodně se budou moct podívat, jak by mohli v tom předmětu postupovat při výuce některých témat, respektive při naplňování některých rámcových očekávaných výstupů. A takže na tom budou schopni postavit ten školský vzdělávací plán vlastně? No, ano, nebo spíš obráceně, ale no, Honzo. A jo, ano, já, aby to nevyznělo tak, že školy, které si nevyberou modelový školní vzdělávací program, nebudou moc využívat tuto podporu, tak to není. Jenom jsem chtěl zdůraznit, že ta podpora bude navazovat na modelové školní vzdělávací programy
aby nevznikaly dvě zcela odlišné a virtuálně oddělené věci. To znamená, i škola, která si nevybere modelový školní vzdělávací program, se bude moct podívat na ukázkové lekce a buď to se bude dívat na ty tradičně organizované do předmětů podle oborů, anebo se třeba bude moct podívat na ukázkové lekce na téma, jedno téma nahlížené z mnoha oborů. Bude to volně dostupné pro všechny, kteří o to budou mít zájem. Tak, dobře, takže vidím tady nějaké usnadnění. Děkuju, končím. Já se omlouvám. Já bych jenom chtěla říct, protože tady sleduju chat, tak bych chtěla říct, že na začátku bylo téma, které bylo příliš odborné a mělo příliš zkratek. Jsou tady témata, která nejsou třeba tolik odborná, pro některé naopak. Prosím, ano, i o tom je otevřeně o revizi. Zajímají se o toto téma lidé, kteří se tomu věnují více, kteří se tomu věnují méně. A prosím, berme to třeba i jako možnost tyto lidi i podpořit spíše než cokoliv jiného. Tak děkuji moc za podporu nových kolegů, odborníků z praxe, po jejich zapojení všichni voláme, nebo spousta lidí volá. A teďko se vrátíme možná do chatu, máme tady ještě pár otázek. Vidím tady dotaz, který jsme vlastně tady ještě úplně neměli, myslím si, že na žádném otevřeně o revizi. A to je, jestli je nějak ošetřeno vlastně návaznost základní škola, střední škola a z požadavky vysokých škol, jak budou sladěny požadavky na výstupy ze základního středoškolského vzdělávání z požadavky vysokých škol. V dnešní době se v praxi nepotkávají. Takže je tam nějaká návaznost, nějaká opatření? Já asi jenom procesně řeknu, že revize rámcových vzdělávacích programů je téma komplexní, bude probíhat nebo už probíhá revize rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání, která navazuje na hlavní teze změny rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání a už se rozbíhají práce na revizích rámcových vzdělávacích programů pro střední odborné vzdělávání. Takže ano, je potřeba, aby ten systém byl kompatibilní a víme, že ta problematická místa nastávají právě při přechodu z předškolního do základního a ze základního do středního, takže vzdělávání. Takže ano, revize na sebe navazují a jako základ té komplexní revize je brána revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Tak ještě nějaký komentář k tomu? Ne? Takže tady vidím, zvedá se ruka Tereza Kvisová, tak poprosím, jestli máte nějaký dotaz nebo k tomuto přímo, k tomuto tématu. No, jsem to já, kdo se má ptal. Tak se prostě nestaně uvidíte, protože já tady sedím docela ve tmě. Já jsem se na to ptala, protože v podstatě dneska v praxi přechod ze střední na vysokou školu vůbec se jako spolu nepotkává. Vysoké školy mají požadavky, které střední školy vlastně v tuhle tu chvíli do velké míry nesplňují. A jestli vlastně, já nevím, jo, já se teď ptám čistě teoreticky, jestli vlastně to, že začínáme u předškolního vzdělávání, není trošičku proti proudu. Jestli bychom se neměli zeptat vysokých škol, jaký vlastně požadavky mají, abychom vůbec tohleto jako byli schopni sladit, protože z praxe, 12 let jsem učila na základní škole, učím 6 let na gymnáziu, vidím, že děti jdou ze schopností se učit stále dolů, neustále jim vlastně ustupujeme v tom, co dělají, a jsou na ně stále nižší a nižší požadavky a vysoké školy ty požadavky mají, takže přijde mi to celý v takový obrovský disharmonii, kam to školství vlastně jde a nikdy mám trošku pocit, že se náš stát rozhodl ničit inteligenci. To je ode mě. Tak jestli nějaká reakce. Vy jste tady úplně přesně mluvila o tom, že děti třeba odchází ze základní školy nebo i ze střední školy s menší schopností nebo vůlí se dál učit, dál na sobě pracovat. Taky ne?
Vy jste použila slovo, že se jako neumí učit. Já mluvím o tom, že ta základní a střední škola je velmi často nepřipravená na to, co potom vlastně ta vysoká škola po nich chce, a to jako prvořadě už v tom, jak se tomu říká, v přijímacím jednání, ano. Že v podstatě to, co se naučí na základní a na střední škole, není kompatibilní s tím, co to potom ta vysoká škola chce v přijímacím řízení. Čili, že jestli spíš jako bychom neměli jít obráceně, zeptat se vysokých škol, co v tom přijímacím řízení chtějí, a směřovat k tomu, aby to základní a střední školství je vůbec bylo schopné připravit, anebo naopak se teda domluvit s vysokýma školama, aby ta návaznost tam byla, protože v současné době v praxi tam opravdu není. No, tohle já úplně nevím, já jenom vím, že v současné době na vysokých školách začne studovat 70% populace. To je naprosto nesrovnatelně víc, než bylo třeba po sametové revoluci. Tam se úplně ty poměry otočily. Takže já spíš vidím problém v tom, že opravdu ti mladí lidé třeba se neumí učit, nejsou schopni překonávat překážky. A v tomhle já vidím spíš problém, že vlastně v základních školách a ve středních školách je na tohle nedokážeme připravit. Mně to přijde mnohem důležitější v tom jejich dalším postupu a v tom, aby dokončili tu vysokou školu, než to, že by se tam nedostali, že oni se tam opravdu dostanou, ale nejsou schopni ji dokončit. A není to trošičku tím, že my jim na té speciálně základní škole nesmírným způsobem zametáme cestičky a vůbec je vlastně k té samostatnosti netlačíme? Protože v praxi to vypadá tak, že každý dítě, který má nějaký výukový problémy, tak dostane papír na to, že teda něco. A v praxi to dopadne tak, že rodiče řeknou, vidíte, milá školo, tak moje dítě teda tady má nějaký papír z poradny, tak s tím něco dělejte. A vlastně tohle to je způsob, jak potom ty školní kolektivy jsou úplně rozložený, protože ta rodičovská veřejnost má pocit, že veškerá zodpovědnost je na škole, a s 32 dětma ve třídě to jako opravdu nejde. Čili, že jestli si to neděláme sami, že jim neustále umetáme, neustále to uhlazujeme, aby ty dětičky prošly, jo. Vidíte to samé, pak teda říkáte, že na tu vysokou školu se dostanou, ale nejsou vůbec schopní na ní pracovat, tak jestli jako na tom, tím, že neustále tyhle věci měníme, intenzivně nepracujeme. To je jako můj praktický dotaz, já to takhle vidím z praxe, jo. Jestli na to můžu... Máme posledních 6 minutek. Jo, jestli na to můžu krátce reagovat. Pro mě ta zásadní otázka je, jestli ten předchozí vzdělávací stupeň má připravovat na přijímací řízení, anebo má připravovat na studium na navazujícím stupni škol. Za mě B je správně, ne na přijímací řízení. Přijímací řízení je nějaký vstupní mechanismus pro postup do vyššího stupně vzdělávání. Ale to základní, na co bychom měli připravovat na základce, je schopnost těch dětí studovat na vyšším stupni škol a na středních školách zase připravit ty děti na studium na vysokých školách. Zároveň si ale pojďme říct, jestli když na základních školách tvoříme ten společný základ, jestli bychom tím společným základem měli cílit na gymnaziální vzdělávání anebo na ten skutečně společný základ, který by měli zvládnout všichni žáci bez ohledu na to, na který typ navazujícího studia půjdou. A ještě k té samostatnosti a k umetání cestiček. Já si úplně nemyslím, že, nebo jinak to řeknu, za mě je důležité pracovat na spoluzodpovědnosti těch dětí za vzdělávání. Že to umetání cestiček nemusí znamenat, nebo nemělo by znamenat, že bychom všechny měli nutit do všeho, ale že bychom jim měli dát prostor pro zodpovědné rozhodování a už v průběhu základní školy je připravovat na to, že jejich vzdělávání je také jejich záležitostí a zodpovědností. A pokud to neuděláme, tak nám právě vychází ze základek i ze středních škol děti, které pokud nemají něco povinně, tak se tomu v zásadě nevěnují.
že likvidujeme tu vnitřní motivaci k tomu dosahovat lepších výsledků. My bychom jim měli pomáhat tu spolu zodpovědnost za svoje vzdělávání přijímat. Tak a já možná ještě tady teda se zeptám, když řešíme vysoké školy, tam ještě jeden dotaz, který s tím možná trošku souvisí. Jak se změní vzdělávání budoucích učitelů a podpora začínajících učitelů? Máme k tomuto nějaké informace, zprávy, novinky, dobré zprávy? Jo, tak za mě velmi stručně, Kamil mě když tak doplní. Já vždycky, máme 3 minutky, ano. Jo, na každém setkání, kde prezentuji informace o revizi, hovořím o tom, že revize rámcového vzdělávacího programu je jeden ze střípků, jedna z částí velké mozaiky toho, co se ve vzdělávání v České republice musí stát. A pregraduální příprava učitelů je jeden z těch střípků této mozaiky. Je samozřejmé, že pokud měníme obsah a formy vzdělávání na základních školách, je nutné, aby s tím ruku v ruce šla i proměna pregraduální přípravy. A pokud vás mohu uklidnit, ministerstvo školství před tuším rokem nebo rokem a něco podepsalo memorandum s fakultami pedagogickými na proměně pregraduální přípravy a je to projekt, kterému se kolegové z MŠMT velmi intenzivně věnují a je to jeden z těch dalších střípků celé té široké mozaiky. Tak já se omlouvám, já jsem tady dostala pokyn, že jsem zkrátila znění otázky, takže já to napravím. Pan Šafránek otevřel Pandořinu skřínku, učitele netuší, co je v RVP a co v ŠVP, asi učí podle učebnice. Jak se změní vzdělání? Dotaz kompletní a přesný. Tak jestli Kamil Ubr k tomu ještě tady něco má, máme poslední minutku, takže velice rychle. To, co mě na tom celém procesu je právě tahle otázka, která tady teď padla. Co udělat pro to, aby když si ve škole vytvoří školní vzdělávací program, aby opravdu podle něj učili. A pro mě je ta otázka i jako natolik otevřená, že si nejsem jistý, jestli všichni učitelé se musí na všem shodnout, aby měli školní vzdělávací program, respektive pro mě by asi stačilo v některých případech, aby se dohodli na předmětech a pokud ten předmět učí jeden učitel, aby mohl vlastně to další rozpracování udělat sám. Respektive já mám takové školení u nás na Vysočině, kde se ptám učitelů, co je vlastně tím problémem a na některých školách, které jsou velké, tak řeknou, jako my máme někoho, kdo to napíše, ale těžko se scházíme a dohadujeme o tom, jak to vlastně udělat. A malé školy zase říkají, no to my se sejdeme dobře, ale kdo to napíše? Takže se mi zdá, že na některých školách vlastně školní vzdělávací program vytvořil takovou bariéru mezi rámcovým vzdělávacím programem a tím, co se děje ve třídě. A v té chvíli nastupují učebnice jako to, co je tím měřítkem, co je tím zdrojem pro to, jak vlastně dá pracovat. Takže pro mě je důležité, abychom nějak přivedli učitele k tomu, že se aspoň někdy podívají, co v tom rámcovém vzdělávacím programu je. A proto, aby to udělali, tak je dobré, abychom vytvořili takový vzdělávací materiál, který tomu RVPčku odpovídá. A o té cestě už jsme mluvili. Vede to třeba přes ten modelový školní vzdělávací program a vede to přes vytvoření těch materiálů, které odpovídají rámcovému vzdělávacímu programu. Respektive vytvořme nějakou alternativu ke současným učebnicím a také pracujeme s těmi nakladateli, aby porozuměli tomu, co bychom rádi, aby učitelé a žáci dostávali, tak aby mohli ten rámcový vzdělávací program ve školách naplnit. Tak a přetahujeme pouze minutu, což je úžasné, takže já vám všem děkuji, že jste se zúčastnili, že jste přišli, že jste se ptali. Přeji vám všem krásné Velikonoce samozřejmě, prázdniny učitelům zasloužené a těšíme se zase za měsíc, že se tady uvidíme, jak avizovala již Kateřina Lichtenberková 2. května a já poprosím, vidím, že
pan Jiterský už se chystá nám říct něco hezkého na závěr, takže poprosím od našich hostitelů něco hezkého na závěr. To jste mě zaskočila. Já vám řeknu, že... Aby celou... vám to nikdo nevzal zase. Jo, dobře, zase jako minule. Že celé otevřeně o revizi sleduje celá moje rodina, paní učitelka i syn, který plní domácí, zodpovědně plní domácí úkoly, které ve škole dostal. Hezký večer a moc děkuju, že se zajímáte o revizi, je to velmi důležité. Děkuju. Tak děkujeme za pohled do vašeho obývacího pokoje. Kuchyň. Tak, kuchyně. Tak, Kamil Úbr. Tak já bych zase chtěl velmi poděkovat, bylo nás tady zase hodně přes stovku, i teď je tady 120, přes 120 z vás, takže to je moc hezké, že máte zájem něco se dozvědět. A zase zopakuji, dneska vás mluvilo víc, to je úžasné, nebo ptalo se vás víc, takže já se těším, že příště bude těch dotazů ještě víc a že vám budeme postupně moc nabízet i konkrétnější věci, také budeme postupovat v revizi a přípravě očekávaných výstupů. A jinak tak. Paní Lenka Kotková má zkušenosti s integrovanou výukou, to je pro mě důležité, protože my budeme potřebovat poradit, jak na to. Tak a já se zeptám ještě. Určitě jsme k dispozici. Kateřino, Kateřina Lichtenberková. Tak já už se jenom uzavřu všichni. Zdravím, krásný večer. Dneska jsem nemusela vařit u toho. No, dělala jsem tady servis kolem, takže, takže fajn. A krásné Velikonoce všem a zase příště zachovejte nám přízeň. Díky, mějte se hezky, na shledanou. Hezký večer. Hezký večer všem.